Tak, dobrý den, dámy a pánové. Omlouvám se trošku za prodlení, ale doprava mě mírně zradila. Takže dá se udělat něco s tou ozvěnou? Asi ne, že? Zkusíme. Jo, nebo zkusíme. Tak. Super. Teď už to bude snad úplně ideální. Že vypadalo to, že jsou všechny okolnosti proti mně, protože jednak mě zradila trochu doprava a potom se o mě pokoušela nemoc. To jde ještě celkem slyšet, tak já doufám, že nebude ten zážitek nějak degradovaný tím, že hlasově jsem na tom trošku hůře. A pojďme se podívat na osnovu přednášky. Měl jsem v plánu, doufejme, že stihneme všechno. Tyhle ty body, to znamená jednak něco v PowerApps web službě, potom určitě ta desktopová část, existuje i doplněk v rámci Excelu, no a samozřejmě ta integrace do Power BI. Protože jedním z relativně častých požadavků, s kterými se setkávám, jak na kurzech, případně na konzultacích je, no a nedalo by se nějakým způsobem z toho reportu přímo ovlivňovat, dělat nějaké události, krom toho, že si tam samozřejmě můžu něco zakliknout, ono se něco odfiltruje, zafiltruje a tak dále, ale třeba poslat něco do úkolů nebo poslat hodnocení daného reportu a tak dále. Takže to bych rád ukázal. No a v rámci té prezentace, co tady mám na vás nachystanou, já vám ji dám k dispozici. Nepůjdeme tady slide po slajdu. Mám v plánu živé demo a doufejme, že to dopadne dobře, protože spousta z těch věcí je preview, experimentál a další slovíčka, které by někoho mohly děsit, ale ve finále se mě to zdálo relativně stabilní, ať jsem zkoušel, co jsem zkoušel jsem ho různě trápit a vypadalo to, že obstojí. Tak. A já bych se teda, takže tu prezentaci vám dám k dispozici. A já bych se zrovna pustil na první demo. Mám tady nachystané, řekněme, takové hrozně jednoduché kontakty. Co? Něco na tenhle způsob. A i s fotkou a pár věcí k tomu přihodíme. Jo, jenom abyste viděli ten zdrojový soubor. Tak, a v rámci Power BI, když už tady na mě blikl ten store, pozor, a další věc. To dal, řekněme takhle. Power BI Apps versus Power Apps. Jo? Pozor na to, neplet si to. Klasický problém. Power BI Apps už jsou jako relativně ošahané. Řekl bych bezproblémové. Na takové to běžné používání. To znamená, mám vytvořené nějakou aplikaci, řekněme, která se napojuje na zdrojové systémy, vytahuje data a vizualizuje a ten manažer, majitel nebo obchodní tým je potom spokojen. Ale jak to předat ostatním, aniž by vám to někdo třeba vzal? Jo? Takže takový první krátký bodík, jsou tady k dispozici Power Apps, Power BI Apps, tak nepleťme si to. No a jak já bych mohl udělat nějakou velmi zrychleně? V podstatě, když založíte App Workspace, čili je potřeba ideálně Pro nebo Premium a Power BI-ková licence, když založím App Workspace, pojmenujeme ho třeba Demo
A potom doporučuji číst si ty různé zatržítka, všechno poschovávané. Udělám tady template app, šikovná věcička, a můžu si samozřejmě zařadit skupiny uživatelů, kteří budou mít nějaké ty oprávnění, ať už čtenář nebo read and build, případně owner. Je tam víc jakoby úrovní. A když to savenu, vytvoří se workspace. Do toho workspaceu nahraju nějaký file. Ten file, co jsem si tady nachystal, je obyčejný volební výsledky, řekněme, volby prezidenta z roku 2018, a je to nad Dataflowem, čili nic obrovského, jenom tak na otestování. Tak. Získat data. Je možná mohlo fungovat. Musíme ještě jednou. Tak. Doufejme, že ta konektivita tady bude fajn. Tak ještě jednou. Tak. Zkusím sem vložit data. Může být local file. Tak. No a nad tím byste samozřejmě vytvořili nějaké dashboardy, reporty a tak dále, tak aby to nějak vypadalo. A je to ten váš jakoby produkt. Ten, když potom, je tady potom zajímavý ještě release management, tak to ukážu za pár sekund. Vytvořím aplikaci, nějaký popíšu, a jsou tady samozřejmě a různé další doplňující věci. Doporučuji, čím míň toho lidem nabídnete, tím lépe, pokud je to vaše apka, kterou chcete akorát, aby si dotyčný využil na napojení na svoje data, ale neukradl takzvaně vaše know-how. No a samozřejmě, jo, přístupy. Vytvořím aplikaci. A aplikace... Jasně, jo, tady máme potom link na apku. A aplikace je potom v apps. A díváme se ještě. Jo. A jakmile ji potom kdokoliv otevře, tak v release managementu uvidíte jednotlivé jakoby úrovně, že jsme teď z workspaceu v nějaké testovací pre-production a další jednotlivé kroky toho vývoje. Klíčové je, co jsem chtěl ukázat, že když jste vytvořili tímhletím opravdu jednoduchým způsobem Power BI app, tak... Já tady ukážu tuhle, co tam mám už nachystanou, kdyby cokoliv. Tak dotyčný si klikne, může prozkoumat na základě vašich nějakých vzorových dat, které jste poskytli, to jsou třeba ty moje volby. Podívá se, jak vypadají vizualizace, co všechno tam je, není. Respektive může se konektnout na svoje data, předpokládá se, že se využívá, třeba takhle mám BI modul na pohodu vyřešený, že se využívá v stejné řešení a tak dále, takže jenom si připojíte, vyřešeno. Jo, takže to jsou velmi zrychleně, zjednodušeně Power BI. Máme... Dotaz. No? Ta
ten workspace musí být takhle rovnou vytvořen, anebo se dá do toho template workspaceu modifikovat nebo updateovat již existující? No, spousta věcí je na první pohled jednoduchá a strašně těžko se to tam jako hodonutí, nebo to nejde. A naopak věci, co si už dopředu řeknete, není šance, tak jdou. V tomhle případě si teda nejsem úplně jistý, musel bych se na to ještě mrknout. Já mám pocit, že to nejde, ale nechtěl bych kecat. A opravdu tady, když bych šel Explore App, tak se to tváří jako něco víc, kdyby tam byly data teda, nějaké vizualizace, tady vidíte dashboard. A tady potom máme ty jednotlivé stránky reportu, takže kdyby tam něco bylo, už vidíte to akvárko velmi známé, že jo, nebo jakékoliv grafiky, cokoliv, tabulky a tak dále. Klíčová věc, nevezmu si to. Jo, takže když vytvoříte, vyprodukujete cokoliv, lze to udělat i přes Power BI app, jo, abyste hned nemuseli jo, Power Apps nebo to různě jinak obcházet. Mně se tady ten koncept celkem líbí a taky jsou tam, jak jste viděli, ten release management, takže zkusíme zpátky, jo, to jsme viděli, workspacey, jo, on vám vlastně vytváří, když půjdu do toho klíčového, tak on vám vytváří ty jednotlivé verze. Takže vy, když uděláte nějaké změny, něco tam zakomponujete, můžete to promoutnout jako další verzi. A ta historie, nějaké verzování, jo, jako, dobré. Jo, tímhletím si myslím, že konečně má smysl nabízet zákazníkům v rámci Power BI-ka něco. Tak, ale to měla být jenom okrajová část. Jo. A když se podívám storeoffice.com, tak jsou tam opravdu Power BI apps. Vyřešeno. Zasloužilo by se to klidně celodenní školení, ale opravdu není čas. Power apps. Jaký je teda mezi tím rozdíl? Co to teda umožňuje? Já jsem našel i nějaký edin v Excelu. Power Apps Add-in. Kdy můžu kde co použít? Jo, na kartě Insert, potom My Add-ins. Jo. Existuje i nějaký Office Excel Add-in. Tak, pojďme na to. Možná takový odrazový mustek je vědět určitě o admin powerplatform.microsoft.com, kde se združují ty admin centra Power BI-ka, to jste asi někdy viděli, tady to Power BI admin centrum, kde se dá v podstatě povolit, zakázat skoro všechno a dá se tam pozor na to, jeden detail, prokliknout na Office 365 admin centrum, možná znáte, kde jste schopni zjistit, odsledovat libovolnou aktivitu jakéhokoliv uživatele vám v rámci nejen Power BI teda 3 měsíce dozadu. Jo, takže jestli někdo stáhl PDF export, PowerPointí prezentaci toho daného reportu, jestli tam vypublikoval dataset, nazdílil dataset, cokoliv, je tam kolem 100 událostí, které se sledují. Samozřejmě je tam i ten uživatel a dá se to pěkně filtrovat. Super věc. Obecně projděte si Power Platform, zatím preview, ale nepadalo. Vypadalo to stabilně. A máte tam ty admin centra, je tam toho více. Jo? A tady bych se mohl prokliknout i na administraci Power Apps, kde mám puntíky a máte tady možnost založit si jakoby to nové prostředí. A já budu používat tady na ten test Martin Haman prostředí. A
Ale jo, můžete si jich založit po tom libovolné množství. A v Data Policies můžete nastavit firemním uživatelům, jestli budou některé typy zdrojů vyloženě hozeny do škatulky, no, když bychom si tady dali New Policy. Jo. Tak, dejme tomu. Může být. Tak. Jo, co budou biznisové data? Jinými slovy, kam se může šťourat ten uživatel a že bychom to takhle ořezali. A pak je tam ještě nějaké možnosti k tenantu, k té integraci dát. Tady máte jednotlivé jakoby už projekty a on nad tím ještě dělá nějaký reporting v rámci využití těch projektů, těch zdrojů jako takových, connection setů a dalších. Zatím slabé. Zatím tam toho moc není, ale očekávám masivní jakoby rozrůstání, takže doporučuji sledovat celou Power Platform admin skupinu a samozřejmě Power Apps. No a když bychom šli teda do klasických teda Power Apps, tak tady už je toho víc. Tak. A první věc, co bych určitě uvítal, mít nějaké data. Jo, takže já tady budu tvořit nový tok dat a nad tím zkusím něco vybudovat. Dobře, nový tok, název, tak, vytvořit a teď právě dojde řeč na ten Excel soubor, co jsem předtím ukazoval, tam bylo myslím jenom ID, jméno, příjmení a fotka. Samozřejmě, jo, těch sloupců, je to celkem jedno, jo, ty data zprocesuje tady vlastně Power Query, to vidíte, čili vlastně chystáte data flow. Jo, a kdo zná Power BI data flow, tak to je tohle. Akorát je tady trošičku jiný průvodce, takže já bych tady řekl Excel, dobře, chce to po mně konkrétní cestu, takže konkrétní cesta, fajn. Lomeno a zkusme, jo, K2, tak to bude jednoduché. K2.xlsx. Jo, to by šlo. Já už tady nějaké konečny mám, kdyby náhodou internet, tak to už nám asi nepomůže, ale kdyby náhodou tady cokoliv zlobilo, tak mám nějaké kroky jakoby předchystány. Uděláme to jako novou konečnu, nějak ji pojmenujeme, zkusím si to zapamatovat. A chce to určitě mít nachystanou gateway, která si šáhne do zdroje a to znamená, zase některým je celkem blízké Power BI prostředí, tak v rámci Power BI prostředí máme Manage Gateways. A minimálně tady, jo, ověřit si, jestli ta gateway běží. Jo, je to OK, fajn. No, budu využívat tady tu Martin Hamann Gateway. Jo, tady Martin Hamann Gateway. Jo, to by mohlo být. Tak. Super silný password. Tak, next. Jo, všechno kvůli urychlování. Tak, chvilka napětí. Nestává se ze 100% pravděpodobností, že to projde. Jo, může se stát, že to s nějakým způsobem zhavaruje. Ku podivu nejstabilnější spojení bylo vždycky ve vlaku. Tak a tady ta table 1. To už je v podstatě ten navigátor Power Query, akorát je otočený. V Excelu ho známe, že jo, do zelená. V Power BI je takový jako do černá, černožlutá. No a tady je to zase pro změnu taková ta fialová. Tak, transformace. Tak, table. Komu by se tady, protože tady je stejně jako v klasickém data flow v Power BI téměř minimum jakýchkoliv operací, jo, je to ještě v plenkách, bych tak typoval.
tak určitě lze přes pravou myš Advanced Editor a normálně si tam napsat v rámci toho MK. Pokud vám to není proti srsti, tak si to samozřejmě tam dá tímhletím způsobem realizovat. Já vím, že budu potřebovat IDčko jako celé číslo, jo, protože tam budete mít jedinečný identifikátor a myslím ještě jeden klíč. Takže pokud si to pamatuju správně. Možná by se nám hodila operace třeba jméno a příjmení dohromady. Tak buď to nasázíte jakoby v Advanced Editoru, nebo jako já, máte nachystaný možná tahák, já jsem si ho tak přímo i pojmenoval, a trošičku si vypomůžem, aby jsme tady nestráceli drahocený čas. Takže v Advanced Editoru, klasika čárka, přidáte další řádek. Jo, to by mohlo projít. Tak, tohle by mu asi hodilo. Super. Tak, jo, tak mám tam něco. Jo, takže je operace libovolné. Jo, je tady řádek vzorců, je tady Advanced Editor, tabulka. No zatím perfekt. A všimněte si, občas trošku blbne čeština, nebo angličtina, těžko říct. Každopádně tady tenhle ten je česky, ale rozumíme, jo, prostě load nebo načíst do nové entity, dobrý. A ať mázne řádky, když tam bude nějaká změna. A tady pozor, kdo by si tady tvořil toky dát tímhletím způsobem? Tak, chce to po vás. Keyfield musí být number. Jo, to se hádám. A primary name field musí být text. Byl myslím i ten důvod, proč jsem dělal to celé jméno. A nesmí to být multiline. Jo, musí to být prostě text jako takový. Tak, a když to tady ukazíte, musíte celého průvodce znovu. Nebo možná budete mít víc štěstí, jak já, jo, si člověk řekne, no, tak je tady back, vrátím se zpátky, on si to třeba vyčistí a bude to v pohodě, nebude to v pohodě. Tady nemáte možnost vrátit se, jo, když zjistíte, že tam není možnost, kterou chcete, tak vy nemáte možnost to vlastně jakoby odebrat s tama, takže pozor, ještě to možná má nějaké mouchy, nebo mě to tak zatím připadá trošičku, ale zatím dobrý, takže to máme. Taky v pořádku. A next. A ještě v poslední fázi. Refresh. Automatika se úplně nabízí, ale v rámci toho dema, já když mu tam nastavím třeba automatiku na 16 hodin, tak nevím, jestli to stihnu do těch 16. Takže já tam dám určitě refresh manuálně. Já prostě si ten zdroj manuálně zrefreshuju, když budeme chtít vidět změnu. A případně bychom si tam mohli dát tlačítko, no, nechme na později. Create. Tak. Jo, to vypadá dobře. No, super. Jo, tady je hned několik hlášení, které se vám tady vypisujou, ale to je, myslím, to poslední. Tak, ale už to bude. Jo, super. A kdyby se nepovedlo, máme tam jiné. Tak, už tady máme třetí ty jména, že jsme dělali? Doufám. Tak, a můžu jít ještě do entity
části, kde potom najdu tabulku, to bylo jména app, že jo? Jména app, jak to člověk testuje, tak to je blbý. Tak, a tady jsou vlastně všechny pole, které v rámci té, nad tou tabulkou jakoby vytvořil, jo? I takové ty metatagy, ale je tam i to moje ID, jméno, příjmení, asi... Prosím, celé jméno. A je tam i foto. Je tam? Je tam, super. Tak, a když bych tady potřeboval přidat nějaké pole, je to relativně jednoduché, dám jenom přidat pole a budeme chtít třeba ještě země, datový typ, tady už je to celkem fajn, tam jsme viděli, že byl nějaký multiline text versus text, tady je toho daleko víc, jo, takže tady bych si mohl vybírat a jo, to je asi, asi takhle stačí. Tak. Jakmile byste tam dělali teda nějaké změny, nezapomenout uložit entitu a zkusíme se podívat, jak ten file vypadá. Upravit data v Excelu. Jo. A další vlastnost. Vaše entita se úspěšně otevřela v Excelu, byste tam na to mohli koukat do večera. Takže určitě pomůže refresh. A zkusíme to ještě jednou. Upravit data v Excelu. Tak, to je ono. Jo, to jsme chtěli, save as. Jo, jména app. Tak a ne, že bych mu nevěřil, ale já si to otevřu tímhle způsobem. A teď se dostáváme k první věci, kromě teda Power BI apps. A teď se dostáváme ke klasickým Power apps v Excelu. Tak, teď to možná bude řvát, protože já tady využívám dva účty. A on je z toho takový trošičku... Kolega Jirka Beran samozřejmě dal svolení, že můžu ten jeho účet používat a na to testování. A tady jsem pod Martinem Hamanem, takže to umí občas trochu zlobit. Ale dá se rozdýchat. Jo, tady už máme data. A tady máme to, no akorát je to trošičku jinak poskládané, než bych si asi představil. Celé jméno, příjmení, země ještě právě není vyplněná, jo? Takže tady teďka je ten scénář. Někdo někam uložil Excel a řekněme, že se třeba doplňuje daty, ale doplňuje se řádkově, nedoplňuje se sloupcově. Když byste občas něco potřebovali k tomu přihodit, dá se to samozřejmě obsluhovat přes Power Apps prostředí, přes ty entity a samozřejmě kdokoliv může vyplňovat tady v Excelu. A třeba země, zkusíme tam nadčr, tady Franta Novák, bude odkud, ten bude taky třeba čr a tady dáme třeba sr. Jo, a můžu pomocí tlačítka publish, jo, vypublikovat ty data a naplnit ten sloupec země. Paráda. Tak, zkusím ještě jednou. No, věřte tomu, funguje to. A tam je opravdu ta komplikace s těmi účty. Vypublikovalo by se to do té cloud části a potom samozřejmě, když bychom tady nad tím souborem založili novou aplikaci, což můžeme udělat tímhle způsobem, aplikace, vytvořit aplikaci, plátno, budu řešit plátno,
Ten Excel teda aspoň savenem. Se budu napojovat na ten Excel. Tak a plátno. No a tady. To byly, myslím, ty jména apps. Tak. Tak, a tady to bylo to Power Apps demo 1 na app. Tak, to je normálně ty pojmenované tabulky. Tam jste taky viděli, jako je to, ten modrý design je vlastně ta smart tabulka nebo ten format Estable v rámci Excelu. A potom tam má ještě nějaké kešky. Takže já beru tady tuhle, to je ta fyzická tabulka na tom, v tom jednolistovém Excel fileu. No a už se přepínáme do prostředí Power App webové služby, kde nechal jsem i všechny ty welcome obrazovky, aby jste to viděli. Takže samozřejmě dá se zakliknout, aby vás to neotravovalo. No a už jsme tady v tom prostředí Power Apps, kde klasická backstage karta, file umožňuje takové ty dolaďovačky, ikona aplikace, samozřejmě název, takové ty věci, jako můžete tady spravovat až 200 MB souborů, jako jsou audio nebo video soubory, connectiony a další. Jo? Takže to je ta backstage karta. No a pak tady máme klasický v podstatě, když to přeženeme, ten pás karet. A co je z mého pohledu asi jako důležitější, jsou tyhle ty tři ikony, respektive ta poslední je zatím v experimentálním modu. Objevila se, pokud se nepletu, před pár dny, ale možná jsem si akorát nevšiml. A tady máme potom tree view, je komplet všechno tady k tomuhle. To znamená, máme tam appku jako takovou, browse screen, detail a nějaké editační okýnko. To znamená, pokud se necháme vést tou aplikací, tak on v podstatě vytvoří všechno za nás. A já už si tady ladím jenom takové ty věci jako název. Případně, Franta Novák, tohle, to by asi neprošlo. Tak tam dejme k tomu aspoň, co tam máme, my tam máme třeba ty fotky jsme mohli dát třeba do detailu. Jo, to znamená, pro ten daný objekt, to je ta Browse Gallery, máme tady v pravé části nějaké možnosti. Jo, v Properties, Edit, část, tam máme možnost vybrat si, co bude title, celé jméno, řekněme, že jo, subtitle, ne Create By, ale jo, vyberu si nějakou jinou položku, třeba vyzkoušíme tu zemi, ale ta by neměla být propsaná. Tak to asi propsal. Pardon. A dělám to nad tím správným filem, že? No, tak propsal. Takže těch chybových hlášení bychom se v tomhle případě nemuseli tolik bát. No. Dobrá. Tak. A samozřejmě bychom tam mohli dát ještě nějakou další informaci. Určitě tady máme takové ty témátka. Jo, tady už by zase dotyčně možná chtěl nějaké korporátní témátko, není zelená jako zelená, že jo, a tak dále, takže určitě takové ty věci jako velikosti fontu, barvičky, zdá se mi to být hrozně intuitivní, některé věci fungují až překvapivě dobře, jo, třeba si sem vložím nějaký label, jo,
Tak a máme si to na střed. Tak a šoupne pod tím, pod to kameru. Tady máme ty lístečky. Akorát teda počítá se s tím, že to je na ten mobilní telefon. Jo, takže ona by byla naopak a měli byste tady možnost i típat jakoby jednotlivé fotky ukládat třeba na OneDrive nebo něco na ten způsob s tím dělat. Jo? Takže některé ty objekty jako vkládají velmi rychle, jednoduše, nebo například integrace nějakých ještě třeba Power BI prvků, media, tam je ta kamera, tam máte nějaké videa, PDF, čtečka PDF. No a když bych šel do chartu, tak tam je třeba Power BI Tile a Workspace. Tady máme to Dčko, nebo to demo app, jo, kdybych tam měl nějaké zajímavé data. Já tady jdu do Workspaceu Martin Hamann, kde je materiálu hodně. Workspace ryby, to jsem si tam pro jistotu nachystal, abych to nemusel dlouho hledat. Jenom ukázka toho, že i dynamické vizuály, jasně, jo, ještě to po vás chce, nazdílej. Tak, vyřešeno, jo, ryby plavou. Takže klasický dynamický vizuál nebo jakýkoliv vizuál tady fungovat určitě bude. No a když si chcete otestovat, jak ta aplikace se bude chovat, tak můžete dát tady něco jako play. Ještě jednou. Jo, zase hláška. Jo, ta tentokrát už ji můžu odkliknout. Tak, play. A tady bude fungovat všechno. Jo? To znamená refresh, přidávání položek, bude tady fungovat detail, jo? Kde zase ten detail je nějaký výčet polí, kde napadá mě třeba, že místo fotky by byla, místo toho textu by bylo aspoň URL, které by vás pinklo někam, nebo ideálně obrázek. Já tady mám teda fotky prezidentských kandidátů, tak snad není problém. A jo, zase můžete libovolně editovat, takže dobrá, nějaká appka by byla. A já to ještě vylepším. Nebude se zase možná úplně hodit, ale raději z časových důvodů. Přidám si sem ještě to-do. Jo. To znamená, pokud chcete další datový zdroj, mám tam tu Excel tabulku, ale pokud si ještě nějaký, není problém, můžete jich tady mít hned několik. A těch zdrojů, že jich tam je. Jo, normálně konektory, některé jsou teda pouze v premium verzích. Přišlo mi strašně super třeba ty Power, třeba ty Forms Pro, akorát to tady zatím blbne, takže to určitě ukazovat nebudu, ale takový ten formulář třeba se zpětnou vazbou na ten daný report, proč ne, protože tohle to za chvíli umístíme do nějakého reportu a co tady uvidíte, co tady bude, tak to prostě v tom reportu fungovat bude a bude to odesílat data, což je super, ukážeme to aspoň přes ty to-do. Pokud už jste předtím někdy ten konektor použili, tak už to tady máte jakoby v těch přidaných a nemusíte ho tam přidávat znovu, jenom si ho vyberete. Všechno je to strašně jednoduché, intuitivní. Tak a já bych tady mohl udělat text input, protože správný to-do by měl mít nějaký žel text. Samozřejmě nějaký label bychom k tomu mohli dát. Jo, sem napíš text toho úkolu třeba. Jo. Třeba. Tak, a mohli bychom tam ještě tlačítko, tam bude ještě, že jo. Tak, a mohli bychom tady přidat ještě date picker, jo, čili máte tady poměrně dost položek, tak sem přidám třeba date picker. Tak. No a button. Tak. Odešli.
odešli úkol, to by šlo. Jo. Nebo send to do by možná vypadalo líp, když už tady je všechno v angličtině. Tak a potřebuji ještě rozdýchat to tlačítko a opět tahák pomůže. A jedná se o relativně jednoduchou věc. Máte tam takové ty věci, jako třeba když bych tady řešil mail, jo, tak je to office365outlook.sendmail a akorát mu řeknete ty jednotlivé názvy polí. Ta funkce je triargumentová, ta funkce sendmail potřebuje samozřejmě komu, předmět a tělo mailu. Jo, takže, no a to to do. A zkusíme tady udělat. Jo, Microsoft To Do Business, tečka, create to do, jo, a tady už byste napsali tu samotnou syntaxi toho to do, jo. To znamená, subject je, to nevím, text input, jo, text input 1, tak, čárka, a tady máme potom poměrně dost dalších informací, jo, due date time třeba, reminder time a start date time a tak dále, jo, takže můžete vyplňovat tímhletím způsobem. Jo, ten našeptáváč funguje jako celkem pěkně. Kdybych tady měl třeba konektor na ten Outlook. Jo, tady třeba tenhle ten. A zase, kdybych tam něco psal, tak jo, už vám to tam nabízí. Jo, Outlook send mail třeba, jo, Office 365 tečka, send mail, jo. Jo, a teď jsou tam opravdu tady ty tři věci, jak jsem říkal. Takže ten našeptávač se mi nezdá špatný, je to potom o tom, jako v Excelu, jako v DAXu, nebo kdekoliv asi jinde. A čím víc těch funkcí znáte, tím lépe se vám s tím pracuje a potom samozřejmě nějaká Microsoftí dokumentace, jo, vím, že musím použít funkci send mail, a mě to poslalo mail, dobře, tak jak se vyplňuje, už si to najdete v té nápovědě, takže to jsou v podstatě, no a pak je tady inspektor, jo, už nám to tady hlásí, že tam je nějaký problém, případně tady ten křížek. Tady při tom Zoomy tu neukáže, ale tady je křížek, případně tady ten inspektor, jo, který vám řekne, jo, je tam nějaká chybka, podívej se, buď warning, nebo vyloženě nějaký critical error, a je možné analyzovat a zase dát do preview, pouštět si to. Co mě napadá ještě, věc by mohl být ten třeba ten refresh, ale tam bychom měli mít nějakou integraci Power BI. Čili, když tady uděláme aspoň ten text input druhý, text input třetí, tak
Tak. No a ty jednotlivé inputy, jo, máte text input 1, čárka, text input 2 a tak dále. No. Máme. Tak. No, a aplikaci rychle uložíme. Máme tam jenom takhle třeba pošli mail. A dáme save. Save. No, v rámci Power BI, když bych šel na víceméně jakýkoliv workspace, dám si tady nad nějakým datasetem, no, dejme tomu, využiju nějaký dataset k tvorbě Power BI reportu, tady přes tu ikonu s pluskem, vytvoří se nový report, no a tady bych mohl zaintegrovat už Power App. Jo, ten postup je jednoduchý a testováno ve více prohlížečích, takže by neměl být nějaký zásadní problém. A do toho Power App, když bychom tady přidali položku, tak vy můžete vybrat aplikaci, to je jedna věc, které jsem mířil, takže můžu si tady vybrat jakoby svoje prostředí a choose app a můžu si tady vybrat třeba tu aplikaci pošli mail app, jo, připravuje a samozřejmě informuje, že by bylo dobré nazdílet se všemi, kteří tady tuhle aplikaci budou používat. Nepotřebuji už nic upravovat v Power App Studio, dávám skip, jo, aplikace tady víceméně je. Co je důležité, tak normálně fungují ty pole, funguje všechno. Jo, vracím se zpátky a můžu tady napsat svůj mail. Předmět. Doufám, že jsem nespletl pořadí těch položek. A no a samozřejmě tělo zprávy. Jo, čili konečně můžete jakoby vstupovat. Jasně, mohli jste i dřív psát do nějakých custom vizuálů, takových těch filtrovacích a tak dále, ale tohle to opravdu udělá nějakou akci i mimo. A ať už jsou to úkoly, ať už jsou to maily, ať už jsou to ty formuláře se zpětnou vazbou, nebo dokonce je možné refreshovací tlačítko na ten daný report, to bych tady rád ukázal. Takže když dám send mail, jo, měl by poslat, kam si tady někde možná najdu telefon. A tady kolegovi vepředu. Krásný. Došlo, jo, došlo. Tak, dobře, rychle další. Udělal bych třeba metimena, něco s tím refreshováním. Dáme tam lokalita, to jsou nějaké adresy a ceny bytů. Tak, dobrý. Lokalita a třeba cena. To by asi stačilo. A viděli jsme Choose App, jo? Předtím jsem vytvořil nějakou aplikaci a teď teda to Create New.
Fajn, vybírám ten svůj app Workspace, Create New, opět otevře se Power BI, nabídne se vlastně ta ploška na ten telefon. Tak. Jo. Tak, tady si můžete samozřejmě různě upravovat, zvětšovat, jako většina těch věcí jde strašně rychle. Tak a opět, jo, ta galerie má nějakou možnost editace, jo, takže dali by se tam ty pole potom i přidávat. A já jsem tady chtěl ukázat ten refresh, čili insert button. A jo, button, tady ne, tam ne. Tady. Tak a tady bude perfektní věc. Power BI Integration Refresh. A je to strašně komplikovaná funkce. Má dvě závorky. Tak. Jo, jinak v podstatě u nás Power BI se vám postará, a Power App, pokud děláte z nějaké šablony, tak se vám postará o spoustu věcí, ale třeba teďka, jak já sem vložím třeba ten detail screen, kdy já bych tam třeba chtěl ještě detail, já nevím, s mapkou nebo s nějakýma doprovodnýma informacema, cokoliv, jo, tak samozřejmě můžete dát new screen, jo, jsou tady nějaké na výběr, nebo blank, je takový jako nejodvážnější, pardon, a vyberu si tady potom třeba ikonu, a že jich je tady hodně, jo, a tímhle tím se pinknu se zpátky, čili ta navigace je hrozně jednoduchá zase, jo, to je něco takového. On select. A akorát se to jmenuje screen 1. Tak. Jo. No a na screenu 1 tady ta šipka půjde na screen 2. Dejme tomu. Jo, takže opravdu je to o tom, čím víc v těch funkcí znáte, tím lépe. Jinak je to všechno prostě Microsoft klikačka. A která už je i celkem stabilní, takže bez problému. Jak vidíte, skoro hodinu už tady běží demo live a zatím, kromě toho problematického Excelu, jo. No, když se na to podíváte, fungujeme. Tak. A taky můžeme vypnout. Dobře. A zase bychom tam mohli přihodit nějaké data, mohli byste si tady k tomu cokoliv přidat. A já teda ukládám save. Tak. Tady už nám běží. Jo, byla tam vidět ikona, všechno. No a mělo by fungovat, když dám aktualizaci dat, jo, vidíte, no hrozně rychle, ale tady ty, to zkusím freeznout. No, tam zůstala jedna tečka jenom. Jo, že to něco dělá. No, nemusím tomu věřit. Jasně. A
Vypnu to. Dobře, to bylo jména app. Hlásilo nám to sice chybu, stekalo se to, ale ty země tam byly vidět. Takže já zkusím. No. Zkusíme tady dát. No, třeba takhle. Tak. Publish. Tentokrát v pohodě. Pozor. A mám tam nastavenou manuální aktualizaci. Jo, je podstatné na to nezapomínat. Takže když půjdu do Power Apps, tak jsou tam data a jsou tady ty připojení, toky dat. A je potřeba ještě zaktualizovat. Pokud jste nenastavili ten automatický refresh, tam musí vždycky člověk uvědomit, co je pro něho výhodnější, pro ty jednotlivé zdroje asi. A čítám, vyhodnocujeme. Měla by tam být teda změna na to, tuším, Německo, kdy to je bohužel blbý, tohle to trvá, těch 30 sekund to trvá určitě. Ale jinak většina věcí opravdu buď se to sekne úplně, anebo to běží dobře. Tak. No, pojď. Už to bude. Končeno. Super. Já se ještě podívám. Já tady pro jistotu nad těmi daty. To byly ty. Nechme to. Budeme tomu muset asi věřit. A zkusím teda refresh. Jo. A ještě tam bylo vždycky nějaké trošičku zpoždění, ale ta aktualizace, když byste to měli přímo jako Power BI dataset, a to bych mohl ukázat třeba ještě jinak. Jo, že bych tady získal data a formou toho třeba živého připojení nebo importu, ale u toho importu zase musíte si pohlídat ten refresh, a tak opravdu to tlačítko má tu sílu zrefreshovat a načíst ty aktuální data. Takže v podstatě interakce, akorát tady to asi ještě bude chvíličku trvat. Jo, takže v rámci Excelu tohleto bereme jenom jako takového pomocníka, a to podokno toho opravdu moc neumí, takže add-in do Excelu je opravdu jenom pomocník pro nějakou další práci, pro doplňování nějakých dat. Pak máme samozřejmě Power Apps webovou službu, která nám umožňuje vytvořit aplikaci na základě nějakého portálu, modelem řízená aplikace nebo prostě výchozí plátno. Tohleto, co jste viděli, je pouze pro vlastně ty mobilní zařízení, proto tam byl ten daný formát. A ještě tam je ale desktopová aplikace. Takže když bych se pustil do Power BI, tak už jste tady možná objevili ikonu Power Apps. Já jsem ji tam týden měl, pak mi z ničeho nic zmizela. Pak se mi tam zase objevila, protože verze 2.74 nebyla úplně stabilní asi u všech, tak oni museli asi ještě něco lepší. Jo, a takže jenom si pro jistotu pohlídejte preview věci, preview feature.
no, kdyby náhodou, jo, vás zase něco přibylo. A v rámci desktopu, už bych tady něco přihodil, tak vás to stejně bude většinou navigovat na tu webovou službu. Jo, to znamená, tady když vyberu třeba Create New, Choose App, když rychle vyzkoušíme, v pohodě, jo? Nabídka těch aplikací, co jsem vytvořil. Když dám Create New, měla by se otevřít, velmi často nabízí jakoby do prohlížeče, takže můžete to udělat ještě tak, že si tu desktopovou aplikaci pustíte samostatně, dá se stáhnout, máte jakoby ve storu, takže dá se nainstalovat a potom to prostředí, zase je tam ta backstage karta, která umožňuje spravovat ty connections, ale jedná se o vlastně všechno, co má tady ty ikony, tak se jedná o prolinkování zase na web, takže když tam dáte new, tak vás to opět odkáže na ty webové služby. Jo, a tady už jsme to viděli. Je to spíš potom o školení Power Apps, protože ta integrace do Power BI je relativně jednoduchá. Jakmile máte vysochanou nějakou aplikaci, tak potom s tím Power BI nemá problém a konečně půjde něco v rámci toho prostředí dělat, protože doteď to bylo o tom, nebo no, to velmi komplikované s tím něco jako zmoct. V rámci toho konkrétního jedno nebo více stránkového reportu mít tam nějakou tu interakci s tím nějakým zdrojem, třeba s nějakým uživatelem. Na ty to-do a případně e-maily, cokoliv dalšího, myslím si, že se jim to povedlo. Uvidíme, jak to bude vypadat za rok. Napadá vás teďka ještě něco ke konci, co byste chtěli vidět, slyšet, zopakovat, nebo já, jak jsem vlastně pořád nestíhal, tak jsem se vtrhl jako velká voda, trošku mě to na začátku rozhodilo, ale tak jsem možná na něco zapomněl, jo? Že tam nebyla ta kontinuita nějaká. Napadá vás ještě něco k tomu? Já se chci zeptat na ty formuláře. Ty jste to teda nějak odbil slovem, že forms... Jo, jo. Jestli ten problém je v té integraci nebo v těch appsech, jakože nefungují, nebo... No, já jsem tady měl na to nachystané demo, ale pak jsem si ho v zájmu zachování jako své bytosti jako rozmyslel. Tak. A takhle, dívejte se. Píšou tam, že bychom to zkusili... Forms Pro, jo, to je přesně to, co jsem chtěl, jo, Connect, vypadá dobře, tak ani teď. A co by to mělo dělat teda? No, měli byste se připojit tak, jak na ty to-do a mělo by tam mít zaintegrovat formulář. A jiný teda, není to Forms klasický. Forms. Microsoft Forms, takže já jsem to... Na konci, takže já jsem to... myslel, že to bude něco... Já jsem to chtěl jakoby obejít. Já jsem tady chtěl udělat to, že... Takže když nemám koupenou licenci, jak se tam nedostat? Myslím, že ne. Tak to bylo přes SharePoint. No to je jedno, tak to nechte být. No tam teďka asi bohužel. OK, díky. A ještě tam byl nějaký? Já bych se možná zeptal, jestli se nějaký dají implementovat i Power Appky na SharePoint tím dostem, jak dám... Jo. Jo? Jo. Jo. Je tam přímo průvodce.
Jo, tohle to přesně. Jo, tam nemusíte skoro nic, tam je to sranda celkem. Podporují pavrapky nějaký použitelný, jako editovatelný grid, nebo? No, a pro tu integraci, nebo jako obecně? Obecně. Existují add-ony, jako takovýhle grid do toho. Takže na store, tam jich je spousta. Ale jako nativně je potřeba opravdu... Musíte si ho naprogramovat spíš celé. Ale jako když si vlezete do toho store, tak si můžete koupit docela hezký. No, na dlouhé zimní večery, no, jako témátko. Tadyhle ty Power Apps, když tam nevidím, mám všechny features zaškrtaný, bude jaký brzy? Kde to, v desktopu? Desktop. No, takhle, to se možná stalo i v průběhu školení, já nevím, jestli kolegyně je. To se nám stalo, že, v průběhu školení? My jsme šli na oběd. Po obědě, všem to fungovalo, všichni tam měli tu ikonu a jenom nějaký hamalý tam neměl. A mně se opravdu downgradovala verze, tak se mrkněte, jestli, a to se stalo teďka minulý týden, jo, a pak tam někdo dohledal, že, myslím, Štěpán Ršel dohledal, že měli nějaký průšvih s tou distribucí té nové verze a že to stáhli, nevím, jestli u všech. Na všech trzích, to nevím, jo? To už do toho nevidím. Ale 2.73 Power Appku integrovanou neměla, 2.74 jo. A je to pár dnů, co se mi ta 2.74 objevila znovu, protože já to mám ze storu, takže... Já mám 2.74. Tak ještě zkuste normálně store a tady a Power BI. On by vám měl říct, jo, jasně, máš to nainstalováno. A tam je takové to show updates. Jo, zkusit se podívat, jestli tam nejsou updaty, jo. Jo, tady by měla být taková trotička, super. No a možná vám tam visí ve frontě nějaký update, jo, že když ho necháte na nabíječce přes noc, tak se vám to třeba otočí a už to tam budete mít. Nebo tomu pomoct ručně. Tady tohle bohužel už nedokážu, protože myslím, že v preview featurech to není. Není. Jo, takže tam jako tomu nemáme jak pomoct. Jo, to bohužel. Dotaz, jak je to s licencováním tady toho konektoru Power BI Power Apps? No, do konce roku to bude ještě jak to je. A pak to bude zajímavější. A respektive kdokoliv nový teď už pojede podle plánu, jaký bude pro všechny platit od nového roku. Ale já nejsem specialista na licencování, vím, že Power Apps se budou prostě kupovat zvlášť. A nebude to jediná věc. Takže tam dochází ke změně a asi už by se to dalo jako vygooglit, nevím přesně, jako nejsem specialista na licencování. To jsem vás moc nepotěšil, že? Bude měnit, ale já jsem tak nějak doufal, že to bude v rámci té E3. Bude to... E3, jo, ne, že... Jak jinak? Bude to dražší. Ne. Jo, určitě nebudou zlevňovat. No. Dobře, tak klidně můžeme ještě, kdyby měl kdokoliv dotazy na cokoliv, mimo záznam se klidně můžeme pobavit a tady ještě určitě budu stát. Konečně si trochu oddechnu a já teda ukončuju tu prezentaci.